Jak jsem na začátku sliboval, v průběhu dnešního večera navštívíme všechny tři základní bojové sporty, ve kterých můžete navštěvovat turnaje jak tady v Košicích, tak po celé Slovenské a České republice. No a tím třetím do sbírky, který nám stále ještě chybí, je samozřejmě box. Takže jdeme v tuto chvíli na boxerské pravidla. Profesionální zápas na 4 kola po 3 minutách a jako první přichází polský zástupce Krzysztof Rogowski. Měli jsme tu už MMA, K1, no a teď po třetí se podíváme na jinou disciplínu a tou disciplínou je tentokrát box, jak už bylo naznačeno. Znovu se představí domácí borec, ale nejprve nastoupí polský zástupce v rámci karty Simply the Best. Se udělalo několik změn a tento duel je právě jedním z těch příkladů. Krzysztof Rogowski vstoupí do haly jako první, když je pravdou, že na kartě také předtím byl uvedený Damian Lavníček. V každém případě, když jsme hovořili o Mesárošovi a Gaňovi, že to je odveta, tak tohle je v podstatě také odveta, byť už k ní nedošlo, byť už na ten první zápas došlo před 3 lety a od té doby skutečně především Martin Parvágy zaznamenal spoustu výher a i tady v tomto zápase bude patřit, dalo by se říct, k jasným favoritům. Krzysztof Rogowski, 10 výher a 22 porážek. Ten první duel s Parvágym prohrál hned v prvním kole na knockout. A Rogowski shodou okolností boxoval před týdnem, takže je rozehřátý, ale zároveň také tam může hrát roli i únava. Ten zápas před týdnem prohrál na technické KO v 5. kole. Naposledy se radoval z vítězství v prosinci roku 2015, poté přišla série 7 proher. Jeho soupeřem bude za Slovensko vynikající bojovník Martin Parvágy. Martin Parvágy, hvězda boxerského světa, držitel titulu UBO. Po letech se vrací zpět na Slovensko. Sám říkal, že to je zhruba po 7 letech, kdy tady bude boxovat, což je pro něj určitě nejen velká čest, ale také velká motivace, obzvláště když je to takto ve velké hale, jakou je Steel Arena v Košicích. Jinak ale Parvágy trénuje v Čechách. Se i u něho podíváme na poslední zápas, tak remizoval s Olegem Jefimovičem, jinak ta jeho bilance je opravdu vynikající, takže není se čemu divit, že Parvágy tady bude patřit favoritům tohoto zápasu, respektive bude favoritem proti Rogowskému. Čeká nás tady zápas podle boxerských pravidel na 4 kola po 3 minutách. Jako první si představíme Modrý roh, 36 let, 165 cm a 59 kg. Silesia Boxing pod trenérem Jaroslavem Bukovicem má na svém kontě 32 zápasů, 10 vítězství a 22 porážek. Za Polsko v modrém rohu Krzysztof Rogowski. Červený roh, 29 let, 169 cm a 59 kg. Box Events Team pod trenérem Martinem Mrázem a Martinem Gajdošem. 21 zápasů, 20 vítězství a pouze jediná porážka. Šampion UBO a mistr České republiky, České unie boxerů profesionálů. Červeném rohu, Martin Parvágy!
Vardy za svoji kariéru, tedy za tu profesionální kariéru, má už za sebou tři velké titulové zápasy, takže opravdu spoustu zkušeností i mezi amatéry. Toho odboxoval skutečně hodně, přes 200 zápasů, z toho 190 výher. A profi scénu vstoupil v roce 2011. A od té doby zaznamenává jedno vítězství za druhým. Myslím si, že tady máme jasného favorita, co nevím, jestli si říkal si teďkom, ale Martin Padlaki svého času byl velkým, řekněme, velkou slovenskou nadějí, nebo i československou nadějí pro svět velkého boxu, ale nějak se to zadrhlo trošku, mu už 29 let, bilance stále skvělá, některé ty zranění, nicméně velké zápasy jej v podstatě míjejí. Pojďme na začátek prvního kola z celkových 4. Máme tu tedy v našem na programu box. Ten začátek byl luxusní, musím říct, že v podstatě si podali rukavici tím, že si dali zvedák. Ideální zdravice. Jo, ale vypadalo to, že jsem na tom domluvení. Se potkali ve středu a rovnou tam švihli zvedáček. Který Martin mimochodem z té přední ruky, oba dva fortorským gardu, má velmi dobrý a už jsme viděli, jak to doubluje tu přední. No. Tak, bylo to jedno z utkání, kde jsem si typoval, že by to mohlo skončit před limitem. Tak je pravdou, že jejich první vzájemný duel skončil rovnou v prvním kole. A z toho nástupu Paragiho to vypadalo, že by se nebránil ukončení. Je taky fakt, že ta váha úplně Martinovi nenahrává, protože je těžké se vyboxovat na domácí půdě v těchto těch úplně lehkých váhách. To tak do Mexika, tam je zase těch štípačů trošku jiná řádka. Oh, pozor. Ale pozor. Zaušák, který sebral rovnováhu Martinovi. Ten se ale z toho rychle oklepal. No, tohle byl vlastně od Martina faul, stáhnul Křištofa na zem. Jak jsem na začátku sliboval, v průběhu dnešního večera navštívíme všechny tři základní bojové sporty, ve kterých můžete navštěvovat turnaje jak tady v Košicích, tak po celé Slovenské a České republice. No a tím třetím do sbírky, který nám stále ještě chybí, je samozřejmě box. Takže jdeme v tuto chvíli na boxerské pravidla. Profesionální zápas na 4 kola po 3 minutách a jako první přichází polský zástupce Krzysztof Rogowski. Měli jsme tu už MMA, K1, no a teď po třetí se podíváme na jinou disciplínu a tou disciplínou je tentokrát box, jak už bylo naznačeno. Znovu se představí domácí borec, ale nejprve nastoupí polský zástupce v rámci karty Simply the Best se udělalo několik změn a tento duel je právě jedním z těch příkladů. Krzysztof Rogowski vstoupí do haly jako první, když je pravdou, že na kartě také předtím byl uvedený Damian Lavníček. V každém případě, když jsme hovořili o Mesárošovi a Gaňovi, že to je odveta, tak tohle je v podstatě také odveta, byť už k ní došlo, byť už na ten první zápas došlo před 3 lety a od té doby skutečně především Martin Parvágy zaznamenal spoustu výher a i tady v tomto zápase bude patřit, dalo by se říct, k jasným favoritům. Krzysztof Rogowski, 10 výher, 22 porážek. Ten první duel s Parvágym prohrál hned v prvním kole na knockout. A Rogowski shodou okolností boxoval před týdnem, takže je rozehřátý, ale zároveň také tam může hrát roli i únava. Ten zápas před týdnem prohrál na technické KO v 5. kole. Naposledy se radoval z vítězství v prosinci roku 2015, poté přišla série 7 proher.
na druhé kolo. Maskis tam šáhnul. Rogos, ale dvakrát inkasoval zpátky. Dlouhou dobu trénoval Parvagi s Filipem Míňovským, kterého jsme viděli jakožto trenéra v prvním zápase. Určitě jeden z nejlepších boxerských trenérů, Filip, který připravoval Štěpána Horváta do spousty posledních zápasů jeho kariéry. A je to radost jít k Filipovi na soukromku, musím říct. Občas si tu radost také udělám, když má zrovna čas, a to skvělý zážitek. Ragi pokračuje ve stejné taktice jako v prvním kole. Hledá si prostor na úder. No, tohle by v judu uspělo. Jo. Se mi líbí, že ringový má ledový klid. No, je vidět, že už spoustu zápasů rozhodoval, takže má zkušenosti, nevidí to poprvé. Tak a pracuje skvěle, úsporně, neopouští střed. Ale takové to má být, to ringový rozhodčí nemá být vidět. To je nejlepší ringový rozhodčí, kterého si nevšimnete. Ragi zatlačil Rogovského, ale pravdou je, že tam netrefil moc údery. Ještě minuta na něco, ale teď tam prošla dobrá levá. Rogovský bouchá jenom do krytu a Parvagi vyloženě teď pobídl svého soupeře, aby do toho šel. Kolik spodků trafil a je konec. Konec asi ne. Možná jo, uvidíme. Protože Rogovský to nerozdýchá, ale bude chtít pokračovat, má ještě půl minuty do konce druhého kola. Parvagi se do něj pustí, ty spodky mu tam procházely opravdu hodně. A tohle byl zvráček ze zadní, který nachytal polského borce. Ten nevypadá vůbec dobře, další rány tentokrát na hlavu a Rogovský tady dostává opravdu naklepáno v závěru druhého kola a gong by ho teď mohl zachránit. Save by the bell. Je to tak? Je tady gong. Rogovský se ještě ohlížel za Parvagim, proč dělal ten úder po gongu. I když je tady pravdou, že ten gong tolik slyšet není. Já musím ti dát za pravdu, že zatím všichni rozhodčí si na to stěžují. A byť máme zkušeného kluka u Časomíry, tak asi ten gong sám o sobě zkrátka není bůhví co, no ale my se pojďme podívat na ty dvě počítání určitě. U toho prvního jsem si opravdu myslel, že jsem se díval na Rogovského, že už pokračování nebude. Tady krásný zvedák ze zadní, který když se projde přesně na bradu, tak to zkrátka funguje a nejprve přední a pak dvakrát levá. Aha, tak ta přední ještě brala míru a zadní brala dech. No a dvakrát levá v háčku. Už poslal Rogovského znovu po druhé do počítání, ale ještě to zvládnul. Zvládnul, ale otázkou je, kolik toho ještě vydrží, protože očekávám, že Parvagi se do něj okamžitě pustí. Protože teď už jednoznačně ví kudy. Tak uvidíme. Se dočkáme se dalšího kola, nebo Parvagi ukončí pravdě jako v prvním vzájemném souboji. Další skvělé údery od Parvagiho, který se zároveň vyhnul. A znovu zvedák. Vyloženě se na něj počkal slovenský borec.
hodně tam teď chodí hlavou Rogovsky. On si několikrát stěžoval Parlagimu, že dělá špinavé údery. Tak mu to teď trošku vrací. Tvrdý zrák na spodek od Parlagiho. Parlagi se chce vysypat a nakonec udolal Rogovského, byť mlátil do krytu skoro celou dobu. No, ale on je to pořád jenom tlumič, jo, prostě ten úder, když máš tu rukavici na hlavě, tam pořád je a pořád tebou dokáže otřást a Parlagi teď bude chtít. Oh, teď tam byl hodně nepříjemný úder ze zhora. Ringový končí ten zápas, myslím si, v moment, kdy to nejmíň tomu slušelo. Parlagi zatlačil vlastně Rogovského na zem. Je fakt, že tam byla velká převaha. Je konec. V tomto utkání si 21. výhru ve své profesionální kariéře připisuje Martin Parlagi!